turnaj tří kouzelnických škol byl oblíbenou soutěží především v období středověku. Tradičně se ho účastnili tři evropské ústavy – Bradavice, Kruval a Krásnohůlky. Souboje školních šampionů byly pro diváky zábavné a napínavé, nicméně pro soutěžící samotné byly velmi náročné a nebezpečné. Úmrtnost šampionů se spíše zvyšovala a tak nakonec školy přistoupily ke zrušení tohoto zápolení a několik staletí se ho studenti žádné ze zmíněných škol nedočkali. K obnovení turnaje došlo až v roce 1994, kdy ho měli hostit Bradavice. Jeho průběh byl ale narušen už od počátku tím, že šampionů bylo o jednoho více, než by se patřilo. A právě o tom, jestli Harry musel turnaj podstoupit, se budeme bavit v dnešní Potrově hodince. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam najdete jako vždy na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co se rozhodli kanál od posledního videa podpořit pomocí funkce Super díky. Jestliže se vám video bude líbit, budu velmi rád, pokud dáte videu like a případně i odběr kanálu, jestli vás videa ze světa čar a kouzel zajímají a chcete je sledovat i nadále. Jak už jsme si řekli v úvodu, původ turnaje je v hluboké historii a i to bude hrát v rámci našeho videa určitou roli. Tedy alespoň já u své teorie z toho budu tak trochu vycházet. Posuňme se ale prve do roku 1994, kdy mělo být pořádání turnaje obnoveno. V tomto roce došlo k zásadní úpravě pravidel, co se týče věku šampionů. V minulosti zřejmě přihlášení do turnaje nebylo nijak věkem omezeno a tak nestranný soudce mohl vybrat kohokoliv napříč všemi školami. To naznačil i Karkarov poté, co velmi podivně skončil výběr šampionů v tomto roce, kdy řekl, že pokud by tušil, že se mohou zúčastnit i mladší 17 let, přivezl by širší výběr uchazečů. Ohnivý pohár, starobylá nádoba zářící modrým světlem, tak skutečně vybírá šampiona na základě mnoha kritérií, rozhodně ne ale podle věku. Tomu, aby se přihlásili neplnoletí kouzelníci nebo čarodějky, mělo být zabráněno tím, že Brumbál kolem poháru vyčaroval věkovou hranici. Ještě než to udělal, stejně varoval studenty, že turnaj bude velmi obtížný a že mladší studenti ani nemají příliš velké šance, aby v něm uspěli. Stejně tak řekl, že přihláška do turnaje je závazná a nelze jí vzít zpět. Proč tomu tak ale je a co by to pro přihlášeného znamenalo? Ještě se k tomu dostaneme. Ředitel bradavické školy následně ponechal pohár na svém místě, aby do něj mohli studenti vhazovat jména na pergamenu, doplněná o jméno školy. Toto je rozdíl proti filmu, kde jméno školy uvedeno nebylo. Je to tedy nejspíš tak, že pokud by škola uvedena nebyla, mohlo by se stát, že budou vybráni tři studenti ze stejné školy. Jak uvidíte, dá se toho využít i opačně. Do turnaje se tak hlásila řada plnoletých studentů, ale samozřejmě se o to pokoušeli i někteří mladší žáci školy čar a kouzel. Studenti z Kruvalu a Krásnohůlek byli na turnaj vybráni už předem, takže tam problém s plnoletostí nenastal. Překonat věkovou hranici se ale nikomu nepodařilo a hned několik studentů kvůli tomu chodilo po škole s krásným dlouhým stříbrným plnovousem. Druhý den po večerní slavnosti všichni čekali, čí jména pohár vybere. Za Bradavice Cedric Diggory, za Krásnohůlky Flair Delacour a za Kruval Viktor Krum, když tu najednou vyletěl z poháru i čtvrtý lístek s nápisem Harry Potter. Harry i Brumbál si moc dobře uvědomovali, že do poháru jeho jméno musel hodit někdo jiný, pravděpodobně s cílem mu ublížit, jak tvrdil Moody. Madame Maxim a Igor Karkarov byli ale naopak rozlíceni a brali to jako snahu zvýšit Bradavicím šanci na výhru v turnaji. Jak ale sám dobře věděl Barty Skrk junior v přestrojení za starého Bystrozora, pokud bude Potter vybrán, bude se muset turnaje zúčastnit, stejně jako ostatní šampioni, a nebude cesty zpět. Ale proč? Začíná opět čas, kde budeme spekulovat. Jak víme, turnaj je velmi starou tradicí, i samotný ohnivý pohár byl vytvořen před mnoha staletími. To znamená, že on samotný nebyl pro turnaj v roce 1994 upraven. Pouze ostatní okolnosti měly zabránit tomu, aby se do turnaje dostali mladší studenti. Poháru samotnému je zřejmě úplně jedno, kolik soutěžícímu je a posuzuje pouze jeho kvality, předpoklady pro úspěch v turnaji a taky jeho konkurenty přihlášené ve stejné škole. Jak bylo řečeno, v původním turnaji bylo naprosto běžné, že někdo zemřel. Překážky byly i v obnoveném turnaji náročné, ale můžeme se jen dohadovat, co všechno museli ve středověku mladí kouzelníci a čarodějky podstupovat v rámci třech úkolů. O tom kniha totiž příliš nemluví. Zmiňuje se jen o situaci, kdy měl Bazilišek, kterého měli šampioni chytit, řádit jako divý. To by jistě bylo velmi nemilé, když si vzpomeneme na tvora z druhého dílu, nicméně je zajímavé, že toto slovo možná úplně neodpovídá tvorovi, o kterého skutečně šlo. V angličtině bylo totiž v této situaci použito slovo coquetrice. Tvor, jehož vzhled a schopnosti se s Baziliškem, kterého jsme spatřili v Harry Potterovi, zas tak neschodují.
ale to jsem odbočil. Chtěl jsem tím prostě říct, že úmrtí v turnaji bylo považováno za jeho nemilou, ale někdy nevyhnutelnou součást. Pohár jako takový tak vůbec nemusel brát nějaké zvláštní ohledy už při výběru uchazečů. Harryho lístek byl navíc upraven tak, že na něm bylo uvedeno jméno jiné kouzelnické školy. Je možné, že v minulosti se z nějakých speciálních důvodů mohla zúčastnit některá ze škol, například z Afriky, Ameriky, anebo i Asie jako speciální host, a tak pohár mohl být schopen takovou školu do výběru zařadit. A když byl Harry jediný, tak prostě vyhrál. To by se samozřejmě ale dalo zneužít a je tak dost škoda, že to třeba některého z plnoletých studentů nenapadlo. Vraťme se ale k mojí teorii, která je taková, že součástí přihlášení do turnaje v hozením lístku do poháru je i magická smlouva. Ta je podle mě velmi podobná neporušitelnému slibu. Z toho předpokládám, že pokud se kouzelník nebo čarodějka pokusí povinnosti reprezentovat školu utéct, může ho za to stihnout to, co se stane po porušení neporušitelného slibu. Zemře. Nedokážu si totiž představit, co jiného závažného by mohl pohár způsobit, aby tím zajistil, že před soutěží už nebude možné couvnout. Jistě i Harryho účast by byla zrušena, pokud by to jen trochu šlo. Sám si nepřál soutěžit, ostatní školy a vlastně i Bradavice svého šampiona měli, a nebylo to ani v zájmu ministerstva či Albuse Brumbála, aby se chlapec, který přežil, vystavoval takovému nebezpečí. Proto se domnívám, že by šampiona, který couvne, čekala smrt. Na druhou stranu se ale domnívám, že muselo toto kouzelné spojení mezi turnajem a účastníky počítat s jejich zraněními. Je sice řečeno, že Potter skutečně musí projít všemi úkoly, rozhodně se ale nedá zaručit, že při některé z výzev se šampionovi nestane něco tak závažného, že prostě nemůže dále pokračovat. Vlastně i turnaj v roce 1994 viděl situaci, kdy Fleur Delacourová nedokázala druhý úkol dokončit. Jelikož k němu ale dobrovolně nastoupila, splnila zřejmě podmínky kouzelné úmluvy. Otázkou je, v jaké situaci může kouzelník úkol vzdát. Teoreticky se mohl Harry s porotci a dalšími šampiony domluvit, že sice do úkolů nastoupí, ale okamžitě se vzdá. Sice by tím možná získal pověst strašpytla a poseroutky, nicméně by si tím zajistil maximální bezpečí a poté, co diváci viděli první úkol, by možná i jeho rozhodnutí chápali. Možná se ale o něco takového nikdo v minulosti nepokusil a tím pádem je možné, že kouzlo něco takového pamatuje a smlouva mezi pohárem a šampionem vylučuje zbabilost či vypočítavost takového druhu. Jelikož ale žádné další informace nemáme, budeme se muset spokojit s touto teorií. Za mě tedy je hlavním prvkem a důvodem, proč Harry musel do turnaje nastoupit, něco jako neporušitelný slib mezi pohárem a účastníky turnaje. Pokud by turnaj vzdali, opustili školu a nebo nějakým způsobem sabotovali jeho průběh, stihl by je nejspíš nějaký krutý trest. Já osobně se dokonce domnívám, že by to skutečně byla smrt jako při porušení neporušitelného slibu. Souhlasíte, že by pohár mohl mít v sobě takovouto formu kouzla? Nebo si myslíte něco jiného? Dejte mi to vědět dolů do komentářů. Stejně tak mi můžete napsat nějaké další návrhy, co byste v budoucnu chtěli na tomto kanále vidět, a já se tím určitě pokusím řídit, pokud se objeví něco zajímavé. Jestliže se vám video líbilo, budu velmi rád, když se podíváte na nějaká starší videa a budu hlavně nejradši, když se společně setkáme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo kteréhokoliv jiného videa na tomto kanále.